rozlehký C, velký kruh, průměr 10 metrů. C, E, K, lehký klus na levou ruku, na kavality a oxer. Přechod do klusu, vysedět. C, zastavit stát, zacouvat tři kroky na klusat. Svalat oxer číslo 2, zůstat ve svalu na pravou ruku AK. K prodloužit sval, H zkrátit. Najezd na kombinaci 3AB na levou ruku na stěnu. FBM přidat, M zkrátit. Najezd na kolmý skok číslo 4, oxer číslo 5, kombinace 6AB. Velký kruh 10 metrů CH do klusu, do kroku, pochválit koně a odchod. Dobrý.